Granát! Candy, powder, coffee, sugar, matches, compass, bayonet, entrenching tool, ammunition, gas mask, reset bag with ammo, my weapon, my 45 canteen, 2 cartons of smokes, Hawkins mine, 2 grenades, smoke grenade, gamma grenade, TNT, this bullshit, and a pair of nasty skivvies. What's your point? No, to stop wasting as much as I do. Takže servus lidi, já vás vítám u dalšího gameplaye. Byla to klasická obrana a útok a cílem bylo jako obvykle hlavní budova. Z tohoto prostoru už jsem točil dost gameplayů, takže můžete se podívat a uvidíte i další lokace a další prostory tohoto skvělého místa. V některých částech videa uvidíte i záběry z odstřelovací pušky SRS, jelikož jsem na část této akce půjčil Zoomkemu našemu týmovému snajperovi Biskupovi. Pro pořádek tak vždy na začátku záběru v levém dolním rohu obrazovky uvidíte, kdo tedy zrovna hrál a střílel. Zbraně jsou tedy Custom AR-15 a SRS. Koukám, že jste se taky vybavili na ten barák Brokovnicema hezky, jo. Jo, to je ten kanál na YouTube, co? Jo. Prostředkovatel je tady Biskup, takže všechny reklamace na něj. To si někdo bude chtít rozbít buď. Ne, není to špatný. Jako. Jo, je to hrozný. Že? Kolik tam máte odběratelů? Asi 23 000. Jako bývalo to horší, asi tak, no. Jedna dávka říká. Pane, jestli vás zabijou, tak já to udělám jako v tom filmu Hacksaw Ridge Zrození hrdiny. Jak tam vzal to tělo toho Japonce a držel ho takhle a měl ho jako štít. Neřekl jste náhodou, že jako Hakanca nestí? Řekl se, že nás pustí do baráku. Já si jdu zpátky pro tu sepu. Z začátku byl trochu problém s pravidly, jelikož původně měli obránci budovy střílet pouze ze dveří budovy, aby byla hra rychlejší a útočníci měli větší šanci budovu dobít. Nicméně se tento pokyn zřejmě nedostal ke všem a tak obránci stříleli i z oken. Se svým týmem jsme se tedy rozhodli vzít budovy ze strany z lesa a nepozorovaně se dostat k jednomu ze vchodů budovy. Já zkusím doběhnout k baráku, jo? Jdu. Nechceš se protáhnout tím okýnkem? No jasně. Jsi hovej. Jdem. Granát! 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 Tady jsem dlouho přemýšlel, zda tento granát přiznat. Jelikož to byla pouze samotná petarda, tak mě teoreticky žádný šrapnel ani střepina nezasáhla a tím pádem jsem byl stále živý. Dalším důvodem bylo, že se v podstatě jednalo o samotnou petardu a když si vzpomenu, kolik času občas strávím výrobou granátů a pak někdo hází pouze petardy, na spawn se mi tedy moc nechtělo. Nakonec jsem ale teda šel taky.
Už to přešli moc, ne, předtím? Jo, já jsem chtěl táhnout až do sporu, do lesa. Jo. Já to měl jako ze všech směrů. Tak nedá, bude se můj. Jdeme chránit na to, byť. Kacha tam na ty okna s těma plachtama. No. Čo, to je masakr, ale kámo, tam nejdu hned. Mělo se dát omezení na pyro nějaký, ty vole. Třeba do nějaký síl, protože tohle je fakt masakr jako. Dáme dole mahnout, jo? Jo. Ani to zůstaneš, jo? Projdu. Ať nejsem na chodbě. Ať to zavídí ostatní. Pojď to, gaj! Gaj, zač to! Za mě! Dík jako vlád dobrý, jdeme. Já jsem tak nikdo neviděl. Dík. A teď je odbavu nejhorší tady, jo? Ten masakr, ale to je nejhorší. Takže to, nemá zhodíme. Já to vezám dole, Chtěl bych jenom upozornit, že i za sebe si myslím, že tadyhle pyrotechnika už byla poměrně za čárou, už to bylo docela dost nebezpečný a celkově se na tom shodovalo i dost lidí, co na té akci bylo, takže určitě si z toho neberte příklad, tohle to bylo už fakt přes čáru. Byly to fakt pořádný bomby. Pozor, bomby! Dejme ještě na A few moments later. Naproti místnosti hned, jo? Protější místnost! Jo, mrtvej, promiň. Pokud se ti první část tohle z toho videa líbila, tak určitě nezapomeň tohle video ohodnotit palcem nahoru, no a my jdeme na druhou část. Jaký prozatím z této druhé půle máte pocit, pane? Vystačí to venku sami, ne? Jo. Tak my budeme asi krajít Jo. někde tady v baráku. Ale tak to, hele, tak třeba, a normálně střílejte třeba i zvukem, no. Se zajebejte do těch dveří pořádně. Ale tak normálně střílejte blind fire full auto z těch oken, vole. Tak mi prostě... Pane, nemávejte furt na sebe. Ono si vás vidí, tak? Tady je to docela nebezpečný. Ale ono jako třeba, jak jsem si šel pro tu svačinu a pití, tak u těch aut to bylo taky docela nebezpečný, tam jsem šel bez brejlí. A jeden tam střílel takhle, druhý tam mezi ostatníma házel plynový granát na zem. A já, ty vole. Tak ty brejle si asi zase rychle nasadím. Jo, brejle jsou vypnutý na všech artikulátů. Mám červenou. Ty vole, ty byste to prdá jaká bolezem. Ty vole, já jsem neviděl, já myslím, že je žlutá s námi. Při této situaci došlo k tomu, že jsem si reálně myslel, že tato dotyčná slečna patří k nám, čili ke žlutým. Jelikož v tomto baráku mám už něco nahraný, tak jsem věděl, že do této části baráku se dá vlízt pouze z chodby a přes dveře, ve kterých právě my jsme stáli. Takže pravděpodobně někdo musel udělat díru do nějaký zdi, kterou dotyčná prolezla a následně se teda objevila tady. Tím, jak jsem na ní zamával, tak jsem jí zřejmě taky zmátl, že si myslela, že jsme vodní, čili červení. A došlo tedy k této funny situaci. Jsem přesně, jak jsou garáže, tak naproti garážím takový ty 3 malé místnostky, tak přímo u té budovy teď jsem. Příjem. Já a zbytek mého týmu z AEG jsme se soustředili na vlajky, které byly uprostřed herní oblasti a biskup nám se svojí snipou kryl dolní část lesa.
Poslední? Jo. Běž. Mám? Takže jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeň nahodit like. Pokud ještě nemáš, tak odběr se zvonečkem, ať už ti neutečí žádný podobný video. Nezapomeňte se podívat do popisku, kde budete mít odkazy na moje další sociální sítě. No a já se na vás budu těšit do dalšího videa, takže zatím servus.